A ve stejný den, kdy se otevíral Extreme Trail tady v Hošce, tak jsme rozjeli o 12 hodin třetí ročník hošteckého podkováku. Český podkovák, countryový festival, který v tomto roce byl doplněn i bohatým doprovodným programem. Protože když už se tady sjeli koňáci podívat se na Extreme Trail, tak bylo důležité, aby viděli i něco z umění svých kamarádů, koňáků, tanečky a podobně. Na pódiu hošteckého podkováku se nám tady vystřídalo 6 kapel. Jeli od těch 12 hodin až do zhruba 10:30 večer. Mezi nimi třeba skupina St. Johnny, která občas vystoupila, letos už jednou vystoupila tady v Motorestu. No a Bombónek samozřejmě na závěr, moje milovaná skupina Texmeni, který díky tomu, že tady bylo celkem dost diváků, byli 3x vytleskáni a dali nám 3 přídavky a stálo to za to. Potom se zábava rozjela ještě dál do ranních hodin, kdy tady byl Franta Nedvěd mladší a byl country bál v prostoru tady hošteckého Jižkova mlýna. Pokud se týká doprovodného programu, tak tady byla jedna taneční skupina, předváděli různé typy tanečků. Jo, kravata a tak, já se dávno stáhnu z dohledu. Objevil se tady i kámoš Jimmy Magura, který projížděl na akci do východních Čech na Ochtánku a říkal, zastavím se tady. Byli jsme moc rádi, udělal nám krásné vystoupení, krátký, a ten, kdo Jimáka zná, tak se musí vždycky smát a dobře bavit, stejně jako diváci, kteří ho neznali. Jinak, když se chcete podívat pod koně a je velký, nechce se vám na zem, tak se stačí pověsit. Jo. Nejpohodlnější slejzání je, když máte velkýho koně, abyste na tu tvrdou zem nedopadali z té vejšky tvrdě, tak pokud vám ten kuň půjčí brzdu, jo, tak si ji zaseknete za zadek a pomalu se spouštíte dolů. Jo? Já si zastavím, kde chci. Vidíte, že to blbě vypadá, že? Tak já pomaličku jen. No a myslím si, že nádherný dvě představení, vystoupení předvedla Jana Jelenová se svým týmem, to je tým kaskadérů, ona má tým 30 lidí, ale přijeli tedy s 2 koňmi a předvedli tady kaskadérské záležitosti, džigitovku, já nevím, práce s bičem, s ohněm. Oni jezdí, filmují po celé Evropě, teď hodně v Dánsku, v Německu, natáčejí filmy, v současné době mají rozjetý 2 filmy v České republice. A to vystoupení jejich bylo opravdu, opravdu skvělý. Tak si mě dál opatruj,
mojí toulavou zář dále k volání. Byly koupeny v den, kdy byl děda na roce, vždycky rád poslouchal jejich hlas. December day, upon a rich forest it has you and along its way. When all at once I made a hand out of these skies we saw, upon so dark a sky, and on the ground it drove. A neberte nám naší víru, a neberte nám naší víru, a neberte nám naší víru, je pro mě dobrá.